Lyžařský areál v Předklášteří na Brněnsku v letních měsících rozhodně nezeje prázdnotou. Na svah poblíž Tišnova vyrazili první prázdninový víkend už po 9. travní lyžaři. Ski areál Klínek hostil druhý závod letošního seriálu Světového poháru. Ten odstartoval na začátku června v rakouském Rettenbachu. Na startu se představila prakticky celá světová elita. Do Předklášteří dorazilo celkem 7 reprezentačních týmů. Kromě České republiky a Slovenska nechyběli lyžaři z Rakouska, Německa, Švýcarska, Itálie a Švédska. Čeští reprezentanti měli na svahu v Předklášteří na co navazovat. V loňské sezóně se jim tady totiž nebývale dařilo. Kouč českého národního týmu Daniel Mačát si přípravu na letošní sezónu pochvaloval. No, my jsme zvolili stejný model, jako už každý rok. Vlastně se sejdeme společně na 4 víkendová soustředění na přípravu reprezentace a společně s námi se tam sjedou taky žákovský týmy. My to volíme, tuto formu nebo tenhle model už dlouhodobě a daří se nám tím přitáhnout i ty mladší žáky k tomu, aby na trávě začali a vlastně ti začátečníci se tam společně setkají na svazích při té naší přípravě s nejlepšími na světě lyžaři, takže je to motivuje k další práci a my jsme rádi, že se nám to daří. Tak my už dlouhodobě, můžu říct, hrajeme prim vlastně na světě a teď v tuto chvíli společně s Rakouskem a Itálií se střídáme na těch nejvyšších stupních světového poháru i juniorských šampionátů a mistrovství světa celkově. V sobotu se museli závodníci popasovat s nástrahami super obřího slalomu. V nabité mužské kategorii nakonec všem vypálil rybník Michael Stocker. Zkušený 33-letý Rakušan porazil o 0,1 sekundy českého veterána Jana Němce. Bronzovou příčku obsadil Matteo Batocchi z Itálie. Pro 14-násobného mistra světa Jana Němce to byl poslední závod v jeho bohaté kariéře. S tou se sice rozloučil už loni na mistrovství světa v Tambre, ale ještě naposledy se chtěl představit na svahu, kde strávil velkou část své kariéry. Jan Němec, legenda tohoto sportu, se tady loučil vlastně se svojí sportovní kariérou, svým posledním startem na domácím svahu, kde vyrostl. A podařilo se mu ještě na závěr po půlroční pauze vybojovat stříbrnou pozici, což trochu překvapilo i jeho samotného, takže i když chtěl druhé kolo jet ve fraku a v cylindru, tak to nakonec si rozmyslel a jel i na tu bednu, která byla pro něho vlastně v jeho dlouhodobé kariéře poslední. V ženské kategorii vyrazilo do závodu celkem 11 odvážných dívek. Cílem ale nakonec projela jen 3 děvčata, která se tedy podělila o pozice na stupních vítězů. První místo vybojovala s náskokem téměř 6 vteřin Kristýna Hetflejšová z Rakouska. Ta za svými zády zanechala Kateřinu Hořickou z pořádajícího oddílu TJ Sokol Předklášteří a třetí byla další Rakušanka Jacqueline Gerlachová. V neděli se na svahu v Předklášteří závodilo v atraktivním, ale náročném slalomu. Po raním dešti vládly na trati téměř ideální podmínky. Mezi muži se do druhého kola kvalifikovali všichni favorité. Nejrychlejším mužem byl po úvodní jízdě Jan Gardavský, který se po roční závodní pauze poprvé představil na svahu v prvním letošním závodě v rakouském Rettenbachu. I mezi ženami byl k vidění jeden velký comeback. Zpátky na zelený svah se vrátila čerstvá maturantka Magdalena Kotizová. Ta po úvodním kole slalomu figurovala na druhém místě za Rakušankou Jacqueline Gerlachovou. Travní lyžaři se v přestávce mezi jednotlivými koly rozhodně nenudí. Jsou si totiž sami sobě mechaniky a údržbáři lyží. Není to zas tak složitý, je to, aj by se dal říct, jednodušší než u zimních lyží, protože po dojezdu si ty lyže umijou, tam se v věrové vodě, opláchnou se, namažou se olejem a jde se znovu nahoru. Když tady nevykecávám, tak mítí je na 10 minut, mazání na 3 minuty a můžeme jít znovu v závodní jízdu. Při tréninku se to neřeší. Zatímco závodníci ladili své lyže, tak na svahu bylo potřeba postavit tratě pro druhé kolo. Tu mužskou dostal na starost kouč českého národního týmu Daniel Mačát. Není to úplně běžné v závodech světového poháru, aby trať pro ženy a muže byla odlišná, ale když to svah dovolí, tak přece jenom ta náročnost trati je pro ženy trošičku jiná. Takže pro muže jsme stavili my jako česká reprezentace a Rakušáci stavili ženský druhý slalom.
Já myslím, že ta náročnost se nedá až tak moc ovlivnit stavbou tratě, jako v podstatě tím terénem je už daná dopředu a ten svah tady před Klášteří patří právě k nejtěžším na světě. Proto jsme i zvolili vlastně jinou trať pro muže a pro ženy. Před druhým kolem točivé disciplíny vládla na startu velká nervozita a souboj o důležité body šel do finále. Jako první vyrazili na trať ženy. Ze dvou Češek, které postoupily do druhé části závodu, si nejlépe vedla Magdalena Kotyzová. Ta si sice o jednu příčku pohoršila, ale i tak se dokázala udržet na stupních vítězů. V součtu obou kol zajela čas 51,45 sekundy. Rychlejší než Kotyzová byla jen druhá Slovenka Barbara Miková, držitelka Zlatého glóbu, která poskočila o 3 místa, a vítězka prvního kola Jacqueline Gerlachová. Ta zúročila náskok z úvodní jízdy a vyhrála v čase 50,18 sekundy. Zvítězila tak s náskokem 1,19 sekundy. Rakouská lyžařka je zatím suverénkou letošního ročníku, protože při prvním závodě v Rettenbachu triumfovala v obou disciplínách. I přes ztrátu druhé příčky byla česká reprezentantka Magdalena Kotyzová s bronzovou medailí spokojena. Včera jsem nedojela, což jsem teda mohla, ale dneska spokojenost velká, to jsem vůbec nečekala, že bych mohla něco zajet. Vy jste se na těch travních lyžích objevila po dlouhých 3 letech, jaké to bylo se takhle vrátit po té pauze? No, bylo to zajímavé. Byla jsem ráda, hrozně mě to baví teďka, že předtím už jsem ráda, že jsem si dala tu pauzu, už to bylo takový tlačený na sílu a teďka mě to baví, takže jsem fakt ráda. Zajímavé drama slibovalo druhé kolo mužů. Po úvodní části slalomu se totiž hned 8 závodníků natěsnalo do rozmezí jediné vteřiny. Z 35 slalomářů si dokázal nakonec vybojovat bronzovou medaili vítěz sobotního obřího slalomu Rakušan Michael Štokr. Ten si ve druhé jízdě polepšil o jednu příčku a cílem projel v čase 47,69 sekundy. Druhé místo zvládl udržet Mirko Huepi ze Švýcarska. Naprostým suverénem nedělního programu byl Jan Gardavský. Ten dokázal udržet náskok z prvního kola a v cíli se mohl radovat ze zisku zlaté medaile. Český reprezentant se jako jediný dokázal dostat pod hranici 47 vteřin. Jeho výsledný čas byl 46,96 sekundy. Závodník ski klubu Opava v Předklášteří výborně navázal na výkony z Rettenbachu, kde bral stříbro v obřím slalomu. Povedli jsme obě jízdy dneska, svak byl dobře připravený, počasí vyšlo, nemám co mu to dodat víc. No. Jaké to je pro travního lyžaře, když vyráží na tratě jako poslední v tom druhém kole, přece jenom v alpském lyžování, je to spíše nevýhoda? Jelikož byla trať dobrá, tak to nebyla dneska nevýhoda, ale kdyby bylo deštivo nebo hodně měkko, tak už tam jsou větve koryta a to by bylo horší. No. Trenér české reprezentace Daniel Mačát byl na své svěřence pyšný a také naznačil cíle pro letošní sezónu. Ten víkend se nám, myslím, velice dobře podařil. Včera sice byly tratě obřího slalomu technicky náročné, ale našim dobrým slalomářům se podařilo zajet velice dobře. Měli jsme 5 mužů mezi prvními 10, což byl vynikající výsledek. A druhé místo to jenom vyšperkovalo od Honzy Němce. Mezi ženami jsme měli taky druhou příčku, takže to bylo výborný. A dnešní slalom naštěstí naši formu jenom potvrdil a vítězstvím Jana Gardavského mezi muži jsme dokázali, že ta absolutní světová špička nám odchodem Honzy Němce nijak neutekla. Jaké jste vytyčil české reprezentaci cíle do toho letošního světového poháru? My jsme dnes ráno dostali mailovou zprávu od vedení FIS, komise travního lyžování, že juniorské mistrovství světa je potvrzeno v iránském Dizínu, takže pro nás je prioritou uspět na tomto juniorském šampionátu, který se jede za 3 týdny v Iránu. Světový pohár travních lyžařů bude pokračovat dalším závodem ve vyhlášeném rakouském středisku Kaprun. Do Předklášteří na Brněnsku se travní lyžaři vrátí zase za rok.